Dobře, ruku Filipe, ruku, hop, a vždy tu ruku, a už házej, držíš to, držet Filipe. Natláč, loket, zadek pod něj, znova, to se pouštíš. Netancuj Filipe, vem si tu ruku nahoře. Filipe, nabagruj ho, nabagruj si ho, spoj si ruce, spoj si ruce. Na zálaváka. Dostal tam ty ruce. Spoj si ty ruce. Ze spoda. Spoj si ruce. Svazovaný. Ne, svazovaný zálová. Dej tam tu ruku, Filipe. Dej tam tu ruku, napadni si ho. Dej tam tu ruku. Za krk. Za krk si dej tu ruku. Za krk. Za krk. Tak. Spoj si tu na háček nahoře. Filipe, záruč, když ti jde, záruč, chytíš si tu ruku, chytíš si tu ruku. Zaber si tu ruku, Filipe. Filipe, zaber si tu ruku, netancuj. Drž tu ruku, a teď, hop. Za něj, páka, klíč. Klíč, páka. Kolem hlavy, Filipe! Zatlač, zatlač do toho ramene! Zatlač! Zatlač! Prsama do něj, prsama! Hlava ruka, hlava ruka! Filipe, bradu do ramene, bradu do ramene! Tebe!